Takže dobrý den, dámy a pánové, děkuji za pozvání na tuto konferenci. Mým úkolem tedy je představit vám nějaké základní principy připravované novely školského zákona, která by se týkala zavedení povinnosti posledního ročníku předškolního vzdělávání. Na úvod bych chtěl zdůraznit, že se skutečně jedná zatím pouze o návrh, který se stále ještě upravuje. Není to žádné finální řešení, finální verze, takže může být opravdu ještě dalším úpravám. Proto prosím, berte toto představení s tímto pohledem, že skutečně se jedná o návrh nějaké změny. Nicméně tento návrh samozřejmě už byl projednáván s asociacemi jak předškolního, tak základního vzdělávání, byl projednáván na kulatých stolech, které pořádalo ministerstvo, byl projednáván i se zástupci zřizovatelů, tedy s příslušnými obci, zástupci krajů, takže není to návrh, který zase na druhou stranu by nebyl projednáván s partnery škol. V současné době se ten návrh projednává v legislativních radách vlády. Pokud bude schválen, tak bude předložen vládě České republiky a následně pak parlamentu ke schválení. Ten návrh zákona nepojednává pouze o předškolním vzdělávání, jeho části jsou věnované i maturitní zkoušce, národní vzdělávací radě a dalším záležitostem, takže to není pouze otázka předškolního vzdělávání. Pokud se jedná o platnost těchto ustanovení, které zde budu představovat, tak platnost předpokládáme od 1. září příštího kalendářního roku a účinnost, čili tu vlastní povinnost, předpokládáme od 1. září 2017. Samozřejmě v návaznosti na úpravu zákona, pokud bude takto schválena, tak bude třeba upravit i prováděcí vyhlášky, především tedy vyhlášku o předškolním vzdělávání a možná dojde k úpravám dalších podzákonných předpisů. Pojďme tedy k tomu vlastnímu obsahu předkládané novely. Čili ta navrhovaná úprava školského zákona předpokládá od 1. září 2017 zavést povinné vzdělávání v posledním roce předškolního vzdělávání, to znamená pro všechny děti ve věku 5 let nebo starší, bezprostředně předtím, než zahájí povinnou školní docházku v základních školách. Tento povinný poslední rok bude ve veřejných mateřských školách, čili ve školách zřizovaných státem, krajem nebo obcemi nebo svazkem obcí, bude vždy bezúplatný, a to i v případě, že dojde k odkladu povinné školní docházky, či to znamená 2 bezúplatné roky. Na koho se ta povinnost bude vztahovat? Samozřejmě na všechny občany České republiky, kteří ovšem pobývají na území České republiky. A zároveň také předpokládáme, že by se vztahovala i na všechny cizince, kteří na našem území pobývají, ale více jak 90 dnů, což zase je princip stejný jako v základním vzdělávání. Na koho se povinnost naopak nebude vztahovat? To jsou tedy občané České republiky, kteří nepobývají na našem území, a pro děti s hlubokým mentálním postižením. Ty principy jsou podobné jako v základním vzdělávání povinné školní docházce. Tak, docházku dítěte po dobu povinného předškolního vzdělávání považujeme, aby se primárně uskutečňovala v mateřských školách zapsaných ve školském rejstříku. Vzhledem k tomu, že půjde o uložení povinnosti docházet do mateřské školy, tak samozřejmě musí být pro každé dítě vytvořeny podmínky pro jeho naplnění, tudíž zase podobně jako v základním vzdělávání navrhujeme stanovit povinnost obci zajistit místo mateřské škole a s tím souvisí i vymezení spádového obvodu. Ten se ovšem bude vymezovat pouze pro účely pouze toho posledního povinného roku předškolního vzdělávání, nikoliv pro celou docházku, po celou docházku do mateřské školy. A bude se týkat tedy ta povinnost obce zajistit ten poslední rok pro děti, které žijí na území obce, či tam mají trvalý pobyt, v případě cizinců tam mají nahlášený pobyt. Na pomoci tomu dále má i podobné opatření jako základní vzdělávání, které už teď prošlo novelou, a to, že obec bude
obecní úřad bude poskytovat té spádové mateřské škole z evidence obyvatel seznam dětí, kteří žijí na daném území obce a se kterými teda ta mateřská škola měla počítat ve své kapacitě. Samozřejmě je zachována možnost zákonným zástupcům vybrat si jakoukoliv jinou mateřskou školu zapsanou ve školském rejstříku, čili nebude ta povinnost absolutní, ale možnost volby zákonných zástupců bude stále zachována. Zavádí se také nová záležitost, a to institut k zápisu k předškolnímu vzdělávání, který se bude týkat všech dětí, které mají být předškolnímu vzdělávání přijaty. Ten zápis se sjednocuje na období od 15.5. do 31.5. s tím, že zároveň navrhujeme posun zápisu do základní školy, který bude po našem návrhu od vlastně v celém měsíci dubnu, aby předcházel zápisu do toho posledního roku mateřské školy, tak aby mohly být řešeny i případné odklady povinné školní docházky. Jak už jsem říkal, tak ten náš záměr je koncipován jako povinný poslední ročník předškolního vzdělávání, nikoliv jako povinná školní docházka do mateřské školy, a proto bude možný i jiný způsob realizace povinného předškolního vzdělávání než právě formou pravidelné denní docházky do mateřské školy a vzdělávání se v souladu s rámcovým vzdělávacím programem pro předškolní vzdělávání. A to tedy navrhujeme zase podobně jako základní vzdělávání, takzvané individuální vzdělávání, domácí vzdělávání, a to na základě oznámení dané mateřské škole, přičemž zase stanovujeme nějaké parametry pro osobu, která bude dítě vzdělávat. Zároveň zachováváme možnost i přípravné třídy, a to především pro děti s odkladem povinné školní docházky. Třetí možností je docházka do zahraničních škol zřízených na území České republiky, kteří tady mají povolení k plnění povinné školní docházky, a tady se předpokládá, že to využijí především cizí státní příslušníci, kteří žijí na území dané obce. Všechny tyto možnosti, které jsem zde uváděl, jsou možnosti, řekněme, alternativní. Opravdu chceme, aby naprostá většina dětí docházela v tom povinném posledním ročníku do mateřských škol. Tak, samozřejmě zákon potom upravuje i další podrobnosti a podmínky, které souvisejí se zavedením povinného posledního roku předškolního vzdělávání. A to především to, že se stanovuje forma povinného vzdělávání v pracovním týdnu, podobně jako v základním vzdělávání, a sjednocuje se i organizace, pokud se týká prázdnin, organizace školního roku. To znamená, ty prázdniny budou stejně jako v základních školách, účast samozřejmě nebude povinná, je to proto, aby se sjednotilo situace v rodinách, které mají děti jak předškolní, tak v základním vzdělávání, ale samozřejmě účast bude o těch prázdninách možná, nikoliv povinná. Dále, protože dochází nastavení určité nové povinnosti, tak se stanoví i podmínky pro omluvání nepřítomnosti. Tady odkazujeme samozřejmě na školní řád dané mateřské školy. Také se stanovuje minimální denní rozsah vzdělávání, to bude se odkaz zmocňující ustanovení na stanovení těchto podrobností ve vyhlášce, to znamená, jak dlouho by mělo dítě se v mateřské škole každý den vzdělávat. Zůstává zachována povinnost očkování dětí v souladu s příslušnými ustanoveními zákona číslo 258/2000 sbírky o ochraně veřejného zdraví. Tady jsme dali přednost právě ochraně zdraví dětí před možností docházky dětí jinoočkovaných.
Pokud by rodiče s tímto vysloveně by nesouhlasili s očkováním, tak tam prostě musí zvolit ten jiný způsob plnění dané povinnosti. V návaznosti na přípravu toho zákona pak, jak jsem říkal, budou připraveny prováděcí předpisy, kde budou stanoveny ještě některé další podrobnosti. Samozřejmě to povede pochopitelně s tou povinností k určité vyšší zátěži ředitelek a ředitelů mateřských škol, ale to prostě přináší ta podstata věci. My se snažíme konstruovat tu celou úpravu maximálně jednoduše, maximálně podobně, jako je tomu v základních školách, abychom nenastavovali nějaké další speciální nové podmínky, tak aby ten postup byl pokud možno co nejjednodušší a ten přechod na tuto povinnost byl co nejsnadnější. Tak děkuji vám za pozornost.